Máte někdy chuť podívat se na noční oblohu zblízka? Poznat v té změti teček jednotlivé planety, hvězdy nebo i celé galaxie? Není to příliš těžké. Začít může každý. Už dávno si lidé na noční obloze našli významné body, hvězdy a pro lepší orientaci je spojili do obrazců. Tak vznikla dnešní souhvězdí, například Orion nebo i Velký vůz. Postupně jsme ale zjistili, že ve vesmíru existují i další tělesa. Mlhoviny, komety, hvězdokupy. Objevování a mapování vesmíru pomohlo vynález dalekohledu v 17. století. A to mapování a objevování trvá dodnes. Do větší hloubky vesmíru můžeme nahlédnout třeba i obyčejným mysliveckým dalekohledem. Stačí nám zvětšení 10, ale důležitější než zvětšení je jeho průměr. A abychom se na obloze vyznali, pořídíme si nějakou hvězdnou mapu, třeba jako aplikaci do mobilu. Slunce zapadá a můžeme vyrazit ven. Otočte se k západu a vyndejte mapu. V polovině dubna nad obzorem uvidíte velmi silně svítit večernici. Ve skutečnosti je to ale planeta Venuše. Ani v dalekohledu pro její velký jas toho na ní mnoho nespatříte. Pomalu se odpoutáme od sluneční soustavy a vydáme se pátrat po naší galaxii. Po galaxii, která se jmenuje Mléčná dráha. Všechny hvězdy, které dnes budeme pozorovat, jsou její součástí. Je obrovská a prohlížet si ji můžeme pouze zevnitř. Nejprve namíříme náš dalekohled na severozápad, a to konkrétně mezi souhvězdí Perseia a Kasiopeji. Mezi těmito souhvězdími se nachází jedna z nejkrásnějších hvězdokup severní oblohy. Hvězdokupy se nám z našeho pohledu jeví jako mlhavé obláčky. Při pohledu dalekohledem se ale rozpadnou na desítky i stovky hustě vysázených hvězd. Další hvězdokupa, na kterou se podíváme, se nachází v souhvězdí Jesliček. Má označení M44. Najdete ji mezi souhvězdím Lvám a souhvězdím Blíženců. Poslední dnešní hvězdokupu najdeme na jihovýchodě, a to v souhvězdí Herkula. Říká se o ní, že je to nejhezčí kulová hvězdokupa severní oblohy. Hledá se trošku složitěji, a to i přesto, že je vidět pouhým okem. Všechny tyto objekty se nacházejí v naší domovské galaxii. Teď se ale podíváme za její hranice. Najděte si souhvězdí Velký vůz a svůj dalekohled namiřte do míst, které vám ukážu. Bodeho galaxie patří k nejjasnějším, ale chce to trochu trpělivosti, než je najdete.
Počítejte, že než všechno postupně projdete, strávíte venku možná celou hodinu. Někdy příště se podíváme na typickou letní nebo i podzimní oblohu. Každé roční období má svá souhvězdí a vždy lze pozorovat něco jiného, něco zvláštního, co jindy neuvidíte. V popisku videa pak najdete odkazy, kde koupit dalekohled, jaký by měl být, případně kde stáhnout aplikaci a mapu hvězdné oblohy.